Tak, předvedu vám cvik na uvolnění tenzí v kyčlích a v tříslech. Vypadá to tak, že ležím na zádech, nohy mám takhle od sebe, kdy mezera mezi těma nohama je taková, že ty nohy si nijak nepřekážejí. Paty jsou takhle na dotyk, když si lehnu na záda, abych se dotknul pat. Levá ruka chytá levé stehno a nechám si volně spadnout pravou nohu 7krát. Kam padne, tam padne, nedotahuju až k zemi, jo? 7krát. Jedna noha je tady úplně volný dech, dýchám si nosem. Když mám, tak zase pravá ruka chytá pravé stehno a levá noha padá směrem dovnitř. Jo? Holení jsou kolmo k podložce. Mám hotovo, dávám nohy k sobě. Tady mám takový ukazatel takhle na paroháče, kolena, chodidla, levá ruka, levé stehno a zase nechám volně spadnout 7krát jednu nohu ven. Ta druhá ruka může být podél těla nebo na břichu. Tak další cvik vypadá tak, že mám spojené chodidla. Ta bastrika je to brániční dech, kdy pracuju břichem a vypadá to takto. Pak následuje technika cirkulace energie, ale to vám ukážu na mých kurzech.